Ikona pop music 90. let kapela Kelly Family a její snad nejznámější, faninkami doslova zbožňovaný člen Angelo Kelly vystoupil včera v brněnském klubu Faval. Do Čech přijel představit své v pořadí již druhé solové album. Řady natěšených faninek sahající daleko před klub. Takový obrázek jsme zvyklí na koncertech Angela vídat. Přesně tak to včera vypadalo i na Favále. V Brně zahrajeme rock and roll, prostě poctivou hudbu. Dáme lidem zábavu a energii. Jak řekl, tak se také stalo. Dlouhovlasým blondňákem zůstal, jen vlasy svázané do culíku létaly včera vzduchem daleko častěji než za dob koncertování se svými rodiči a sourozenci v kapele Kelly Family. Dělal jsem víc jak 20 let muziku s mou rodinou, ale několik posledních roků mám jasnou vizi, co chci jako umělec dokázat, a proto jsem založil vlastní kapelu. Angelo teď pracuje na své třetí solové desce a jak sám říká, chtěl by za rok přijet do Čech znovu představit. Doufá však, že stejně jako za dob největší slávy, to tentokrát bude pro tisíce fanoušků.